zatleskáme, podívejte se, zatleskáme mu. Zatleskáme Mikulášovi, už se na něho těšíme. Doufejme, že nám sjede ve zdraví. A bezpečně hlavně. Bezpečně. Posledně se nám tam zachytil a říkal jsem si, koho to napadlo. Dobře víme, že postava svatého Mikuláše je opravdu historická, že to není žádná pohádková bytost, že opravdu žil nebo v období asi před... Zamávejte! Podívejte se na Mikuláša, pěkně nám jede dolů z toho kostela, ze střechy. Loni měl takovou malou premiéru, a letos už to bylo všechno v pohodě, má za sebou pilný a poctivý nácvik, tak doufám, že... Trénoval celý rok. Zkusme mu zamávat, děti, pojďme, zamáváme mu, těšíme se na něj, máváme na něj. Pomaličku nám jede dolů. Mikuláš určitě něco přinese dobrého. Jo, děti! Proto se nám taky stal v pozdějším věku biskupem a byl to opravdu člověk, který velice rád obdarovával děti, obdaroval. Through the years we all will be together if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together if the fates allow. So hang a shining star above the highest bough and have yourself a merry little Christmas.